Já si odpovědí na tuto otázku nejsem vůbec jist. Já nevím vůbec, jestli je důležité jít k volbám. Nalomili mě moji dva kamarádi, Američani, anarchisti ze San Franciska, s kterými už dlouho točím film. Já jako člověk, který si utvářel své názory po sametové revoluci, tak jsem se domníval, že kdo nechodí k volbám, tak dává svůj hlas komunistům. Musím říct, že jsem doposavať, pokud jsem mohl, tak jsem k volbám šel. Ale je to pro mě samozřejmě otázka. To, co teď řeknu, pravděpodobně dost lidí rozčílí, protože jsem už několikrát volil Pirátskou stranu a slyšel jsem názory, že tím dávám hlas zlodějům. Já je nevolím proto, že bych chtěl podporovat jakoukoliv zlodějnu a domnívám se, že Evropský pirátský hnutí nevychází z žádný zlodějny, ale že to je skupina lidí, která by chtěla pohnout s tím stávajícím politickým rozložením sil a vnést do politické a společenské debaty nový témata, jako třeba téma manipulace veřejným prostorem, téma odpoutání se od těch mainstreamových politických hnutí, které jsou napojené na prachy a na biznis, a pokus o alternativu. To mě přinejmenším v českém kontextu dává naději, že byť by se tam dostal zástupce menšinové strany, tak by mohl, pokud by byl rozumnej, a věřím tomu, že některý lidi v pirátské straně rozumný jsou, tak by mohl přinést nový vítr do toho, z čeho je spousta lidí zklamaná, stejně tak jako já. Tomáš Tožička je na kandidáce Pirátů na podle mýho těžce volitelném pátém místě, což mě přijde škoda, ale já mu rozhodně dám svůj preferenční hlas, protože je to člověk, který ho dobře znám, který ho znám, protože Martin Mareček naší produkci s ním natáčel dokumentární film v Africe, který se blízce týkal jeho práce. Moje žena s ním dlouhodobu spolupracuje, tak je to člověk, který má moji důvěru a je to jeden z lidí, který uvažují nad světem, aby to neznělo blbě, nesobecky, to jest, nevěří v hodnoty, jako je růst růstu, zabývá se udržitelným rozvojem, tím, aby se mohli ještě za 50 let žít jako lidi v Čechách a nejenom v Čechách, v dalších zemích. A není to naivní idealista, který by pod nějakýma heslama stál v demonstracích, ale je to velmi vzdělaný člověk, který se snaží třeba o transport technologií a podobně, zkrátka, který se snaží to své vědění předávat dál smysluplnou formou. Proto je to člověk, kterýmu věřím.